Vítáme vás u našeho dalšího magického podcastu. Zdravím, doufám, že jste pořádně naladěný. Nějaké krásné spirituální náladičce. Ale takové, abyste nám rozuměli a slyšeli nás. Tak, dneska máme Psychonaut level, tuším snad 2 nebo 3, což by mělo být úplně obyčejné povídání, takže rozebereme si LSD x psilocybin. Takže jak to vidíš ty, řekni nám, co si myslíš o psilocybinu. Tak, psilocybin je vlastně moje první psychedelická zkušenost, když mi bylo nějakých 18-19. Tehdy jsem měl docela starší kamarády, bydlel jsem na vesnici u babičky, tak mi říkal, jestli nechci zkusit houby. Říkám, že vlastně jo, proč ne, říkám, furt je to příroda, já jsem rád trávu, takže říkám, proč neskusit houby. Takže jsme tenkrát s kamarádem u něj na bytě vypili houbový čaj. Vydali se pomalu do lesíka, kde jsme si to chtěli krásně užít. No ale na mě to po půl hodině přišlo, v tu chvíli baťoch, který měl nějaký 5 kg, měl asi 50 kg. Takže to bylo docela jako strašný. Jakože ne tak strašný v dobrém slova smyslu. Už jsem věděl, že je něco prostě jiného na mém těle. Cesta se furt oddalovala, já jsem se strašně těšil, až už tam přijdem na to místo a se tam v klidu sednu. No samozřejmě v reálném čase to trvalo asi 15 minut, ale v tom světě, co jsem byl já, to trvalo nějakých 2 hodiny třeba. Přišli jsme nahoru, já jsem si tam sednul, přišel jsem si hrozně obrovský a všechno mi přišlo hrozně srandovní. A jenom si vlastně pamatuju, že mi přišlo, že ten kluk vlastně, který tenkrát nám udělal ten čaj, takže mě zezadu polejvá. To už je ten změněný stav vědomí, že si myslíte, že vám něco někdo dělá. Já jsem se otočil a prostě všichni si jeli svůj svět, každý koukal do nebe. Buďte si jel něco v hlavě, já jsem se jenom koukal kolem sebe, hrozně jsem se smál. A jenom si pamatuju, jak mi ten kluk říká, hele, uklidni se prostě, nesmí se tolik, prostě buď v klidu. A já prostě úplně, co mu je, teď o tom to je. A postupem času jsem to pochopil, že ten už byl asi úplně jinde, bral to trošku úplně jinak. No a trvalo to docela dlouho, musím říct, že bylo všechno úžasné, přišel jsem si hrozně obrovský. Hrozně dobře jsem slyšel, hrozně dobře jsem cítil, bylo to fakt jako zvláštní, jak to člověkovi vlastně otevře všechny ty smysly. No, seděli jsme tam nějaký 3 hodinky, pak si jenom pamatuju, že jsem usnul u ohně a kdyby pro nás nepřijela kamaráda přítelkyně, tak tam asi spím do dneska, protože jsem byl hrozně sedativovaný. No a pak dlouho nic. No, tak to máš takhle teda hodně pěkný začátek. Já teda, kdybych něco málo řekl o LSD, naší protinožce, nebo spíše spojce. Přece jenom to LSD je spíše uprostřed mezi tím psilocybinem a tryptaminama. Každopádně teda moje první nějaká psychedelická zkušenost byla asi dost podobná. Dalo by se říct, že jsem měl dost podobné efekty jako tady bratříček. Tak a hlavní, prvotní pocit teda, protože člověk vlastně stejně tak jako tady nevěděl vůbec vlastně o co se jedná, člověk se s tím seznámil nějakým způsobem úplně poprvé. A nejdřív přišel ta myšlenka, že je něco špatně. A všechno vlastně vypadalo stejně, ale nějaký vnitřní hlas vám říkal, no to, že to vypadá stejně, tak to ale není stejný, jo. Ale proč to teda vypadá stejně, když to není stejný, jo? Myšlenka, že je něco špatně. Pár minut přišel pocit, jako když vlezete do bazénu, potopíte se. Ale ne, ale máte stále gravitaci, normálně můžete fungovat, necítíte žádný tlak vody, ale na vizuálním nebo na zorném poli máte pocit, že se vám lehou lince už něco málo vlní a tak, ale nemusí, máte stále pocit, že jste spíš pod vodou. Nebo to může připomínat pocit, jako že jste v zakouřené místnosti, když máte třeba temnější, nemáte rozsvícená světla večer třeba, tak. No a protože se to dá rozvíjet to LSD opravdu do značných měr, tak ta první zkušenost nebyla až taková, aby si člověk z toho něco málo odnesl, takže já si pomalu spoustu věcí ani nepamatuju, proto sám pomalu nevím moc, co k té první psychedelické zkušenosti říct, krom takových základních prvků, co jsem teda řekl. A takže bych vám spíše přiblížil ten první psychedelický zážitek, kdy člověk zkoušel kapičku LSD. Bylo nám řečeno, že jsou namáčené a jelikož nebyly namáčené, byla tam kapička, my jsme si mysleli, že i když si dáme půlku,
tak to bude menší efekt, že ano, takže protože oni tu kapičku nekápli nikdy přímo do prostřed, tak se nám stalo kolikrát. Ale hlavně v té první zkušenosti, že jsme si dali půlku nebo spíše 3/4, řekli jsme si, jo, tak paráda, no ale měli jsme ji tam úplně celou, že my jsme to vůbec nevěděli. No a to bylo asi poprvé, kdy jsem byl zároveň vyděšený k smrti, protože jsem zažil svůj jeden z nejhorších bad tripů, ale taky zároveň jsem věděl věci, které jsem od té doby kolikrát ani už neviděl a nezažil. Asi jednoznačně si s tím zatím, že oni věděli moc dobře, co to je. Proto to taky tak fungovalo a člověk má určitě na co vzpomínat. Ale hlavní rozdíl teda mezi LSD a psilocybinem. Tak LSD máte polosyntetické, že ano, známelo, a psilocybin se přírodně nachází v houbách. V lesohlávkách, na nížích. Jinak bych chtěl navázat, že vlastně, jak tady kamarád říkal, že měl tu špatnou zkušenost, vlastně říká se tomu bad trip. Teď to neberte špatně, je to vlastně celý v hlavě, jak si to uděláte. Může se to stát komukoliv, ale prosím vás, nikdy nezkoušejte žádný různý prostě, já nevím, jsou prostě odpozovače na to, nebo já nevím, jak to říct. Trip killery, to prosím vás nedělejte. Ne. Prostě je to psychedelická zkušenost, která k tomu patří a musíte se tím projít. Vždycky si pamatujte jednu věc, neděláte nic špatně a jestli je špatně něco ve vaší hlavě, tak to není na furt, prostě za chvíli to zmizí a bude to v pohodě. Nejlepší je si pustit dobrou muziku, mít dobrýho kamaráda, s kterým si v klidu pokecáte a ono to krásně odezní a vůbec nemusíte řešit žádné hlouposti. Přesně tak, abych ještě rovnou řekl, pokud jste vůbec v nějakém špatném rozpoložení, tak vám psychedelika, vůbec žádné depresanty, takové látky do rukou vůbec nepatří. To je druhá věc, no. Už takhle nedělejte nic, co tady slyšíte a tak dále, všechno to je jenom pro edukativní účely, proti prevenci rizik. Každopádně můžeme se teda přesunout asi k nějakým konkrétnějším našim zážitkům, výletům už jako z pohledu psychonauta přece jenom. Kdo jinak neví a nezná, co jsme mohli zmínit lehce na začátku, ale zkušenosti přibývají spolu s natáčením podcastu a nahráváním, takže pusťte si náš první úvodní podcast, kde zjistíte trošku ještě víc, kdo jsme a co děláme. Jinak samozřejmě více nás a všechno, co kolem se týká našeho psychedelického světa, se dozvíte posloucháním všech podcastů. Každopádně tady teď bychom mohli navázat rovnou na nějaké už konkrétní příběhy nebo vyloženě rozdíl mezi LSD a psilocybinem. Vždycky to budeme brát asi formou obyčejného rozhovoru, takže můžete v klidu poslouchat a užívejte. Takže mi řekni zásadní rozdíl mezi LSD a psilocybinem. Já jsem vždycky říkal, že u těch houbiček a tak, nebo u toho psilocybinu teda, máš toho kamaráda u sebe. Což na rozdíl teda oproti tomu LSD bych řekl, že je pro mnohem víc zkušenější tripaře a psychonauty z toho důvodu, že tam vás to může překvapit, ani se nenadějete. Jak si myslíš, že to je teda tohleto oproti jako? Ale s tím naprosto souhlasím, protože když jsem vlastně měl poprvé LSD, tak to bylo u mě doma, tenkrát s kamarádem. Bylo to teda zajímavý, začalo to tak, že jsme to vlastně nějak, měli jsme klasický papírek, který jsme si předtím dali do testru, jestli je to opravdu námel. Dali jsme si to názyk, vycucali jsme to. Docela mě překvapilo, že jsem nic dlouho necítil, ale vlastně jsem to už cítil, jenom si to vlastně tělo neuvědomovalo, už pak zpětně si to jenom pamatuju, že jsem měl hroznou chuť na brko. Ale fakt hroznou, a to normálně brka ani nevolím. Tak jsme šli na brko, dali jsme si vlastně brko a přišli jsme a už to začalo, už se mi všechno vlnilo, ale fakt, že vlnilo. To bylo prostě... A nebylo to jako, když jsem byl teda pod vodou, už vyloženě se ti to vlnilo? Ty vado, poprvé ani ne, poprvé to bylo, že mi vyloženě věci dechaly, ale že dechaly, že konvice prostě ty vado nafukovala se přesně, věci se nafukovaly, že jsme koukat na Zahulíme, uvidíme, bylo to teda hrozná prdel, přišlo mi to, když koukám na úplně jiný film, fakt jiný film. To bylo vlastně taky taková druhá zkušenost LSD. No, ale jak bych to vlastně řekl? Nevyužil jsem úplně ten potenciál toho a vlastně jsem tomu úplně moc nerozuměl. Až vlastně, když jsem to měl podruhý, tady s mým bratrem, tak ten mi vlastně naučil, ukázal mi vlastně právě potenciál toho, že to není jenom o tom prostě ale že se na tom nedělat jiné věci. Tak to říkám vždycky, no, že spousta lidí vlastně jenom zakoplo.
No a někdy už ten člověk, co zakop, tak se neotočí zpátky. A to si myslím, že je hlavní kámen úrazu, že protože nikdo vlastně neví, jaký potenciál to nabízí. Stane se výjimka, když člověk teda si naštuduje psychonautiku, že jo, zajímá se o to, jakým způsobem jde do toho rovnou s tím, ale většina lidí k tomu přijde jako slepý k houslím, že jo, takže... To jsem zrovna já třeba. No, poprvé taky de facto se stalo úplně to samé, úplně poprvé to bylo někdy před 5 lety. A ne v dnešní době. No, k tomu bych chtěl vlastně zmínit, že já jsem jako docela rád, že jsem jeden z mála, kdo o to jenom nezakop, že se o tom otočil zpátky. Zmíním vlastně, proč to dělám, teďka mluvím čistě sám za sebe. Je to z jednoho prostého důvodu, protože nelíbí se mi prostě dnešní svět, co se děje, sami to všichni vidíte. Když to řeknu blbě, je to do prdele. A tohle je pro mě nejlepší únik prostě jako nikam jinam. Plus to nemá žádnou toxicitu, nedělá nic špatného, takže to je pro mě úplně nejlepší únik. Tak, hlavně určitě nikdo tohle neprovádíte na vlastní vůli. Je to pro každého, někdo si může pustit hudbu, je to taky úlet z reality. Ale když se na to kouknete z té vědecké stránky a trochu i ty psychologické, tak přece jenom aktuálně s tou psychedelickou renesancí, vůči které my vlastně v nějakém způsobem v tom chodíme, a snažíme se taky nějakým způsobem hnout kupředu, protože vědecké studie už prokázaly mnoho prospěšných nějakých efektů na lidi s depresí. De facto už jsme byli u toho problému, kdy jsme říkali, ať někdo, když je v nějakém špatném rozpoložení, už si to vůbec nebere a nepoužívá tripkillery, protože ta látka umocní vaše podvědomí a vyplaví na povrch vaše nejzaší prostě démony a deprese a vy se s tím musíte vyrovnat. A pokud to v ten moment utnete, tak už je možné, že se z toho nikdy nedostanete. Že? Přesně tak, na to si dávejte pozor, protože jako to je přesně o čem jsme mluvili. Ono, ty houby jsou takový, že to je dobrý kamarád, ale když půjdete, já nevím, jako když budete dobře nastavený, že půjdete na výlet, ale nikdo vás naštve, například pohádáte se s přítelkyní nebo tohle, tak se na to fakt vykašlete ten den a to LSD si prostě nedávejte, protože nikdy nevíte, co to s váma má za plány. Na to jako fakt pozor. Tím jako nechceme nikoho strašit, ale set a setting je na tomhle strašně důležitá věc. Přesně tak. Musí být člověk fakt v dobrém rozpoložení a v dobrém prostředí. Nejlíp doma prostě, ať si každý říká, co chce. Buďte klidně doma na zahrádce nebo tohle, ale dělat to někde venku nebo mezi lidma, to není vůbec dobrý nápad. Ne, jeden člověk pravil takovouhle věc, dát do sebe a opovážit se jít s ní ven. Až v ten moment, kdy moc dobře vím, co mě tam venku čeká. A věřte nám, že absolutně nikdo, až na teda různé výjimky, vůbec neví, co vás tam venku čeká, pokud se dobře podíváte. Pokud budete zaslepený a jen tak lážu plážu, prostě jako když já nevím, si zapálíte cigaretu po obědě, tak si možná řeknete, že to bylo hluchý a nic to neudělalo. I to je možný. Ono jako když to řeknu blbě, tak jako když to bude fakt pravý námel, tak teď mluvím ze své zkušenosti. Vyjít ven prostě, například vidět velkýho psa a zaštěkat, tak se z toho normálně prostě potentuju, takže jako ono je fakt dobrý být doma, tohle to fakt není sranda, protože venku nikdy nevíte, co vás tam čeká. Ne, fakt je prostě být, ale ono je to od toho prostě být doma a být v té hlavě. Vy vlastně ani nepocítíte ten pravý potenciál, když to prostě budete dělat někde tamhle venku lítat nebo tady to. Dobrý, projít se park někde, ale kde víte, že ani lidi nebudou, jak tam budou lidi, tak vás to bude hrozně. Prostě není to dobrý. Nesouladíte s tím prostě. Tak, jste přesně, úplně jste v jiném světě, světě, přesně. v jiném světě, tak i když chodíte potom stejným, máte pseudohalucinace a pouze dáte nějakou šílenou dávku, že se vám něco rozpustí, že to nebudete schopni ani chodit, že jo. Takže nějaký barvičky nebo něco OK, ale musíte si uvědomit, že vám to změní chápání a myšlení v mozku a na tom principu vy prostě fungujete. Takže obyčejné věci každodenního dění se můžou stát absolutně nechápavý a nepoužitelný. A teď to si člověk neuvědomí a je to stejně jako příkladu, jako nedávno jsme koukali z balkonu a pán měl kapucu, v uších sluchátka, psa na volno, no samozřejmě vůbec nevěděl, která během, ale mu psa zajeli, že jo, ještě lidi tam nechytali psa a řvali na něj, no. Naštěstí to byly teda jeho známí, ale to je taky štěstí v neštěstí. A to je stejný princip prostě. A taky if it's bitter, it's bitter.
pokud je to hořký, okamžitě to vyplňujete. Okamžitě Když si někdo jste říká, ven. ať to spolkne, tak je to kravina, vyšla nová studie, opravená, nevím, jak je to dlouho, a ta říká, že nějaké množství dokáže i v tom žaludku se střebat a nerozpadnout, takže opravdu nejlepší to vyplivnout. Fakt, jak je to hořký, tak to vyplňujete, vykašlete se na to, že chcete mít nějaký stav, vy skrz to, že to víte, že vás toho budete mít nějaký dojezd vůbec, prostě to vyplňujete. Přesně Na to tak. se vykašlete, zdraví máte jenom jedno a tohle fakt není sranda. Když už to u toho vůbec můžete si dovolit koupit něco takového, tak si určitě můžete dovolit koupit i obyčejný testry za 150 korun, a jestli vám je váš život aspoň trošku důležitý, tak to je malá cena za jedno překontrolování. Ono vlastně ve finále, to si můžete i dočíst kdekoliv, to neříkám jen tak nejhorší vlastně riziko LSD je to, že si nedáte LSD. Přesně že tak. si dáte prostě něco, co tam nějaký frér dělá úplně doma to šmelí jiného. jenom proto, aby z toho dělal peníze a to jsou prostě normální. A nebo se vám povede, že si ho někde sežnete, ale budete jich muset sníst 10, protože je tam tak nízká ta jako, že to ani nemůže to. A pak právě vznikají ty fámy všechny, že to je takové a takové, ale opravdu, když bychom řekli, že dostanete 160 mikrogramů a bude to pravé, čisté, jak pod nějakým vědeckým dozorem, jako máme už myslím, že Psion nebo Psyres u nás v Česku, tam můžete ketamin využít pod dozorem asistentů. A pak určitě to má veliký potenciál a oni vám rovnou i uvedou do té cesty a nebude to prostě jako slepý k houslím. Budete trošku vědět, co dělat. A to je důvod, proč my jsme se rozhodli také založit na ten projekt, protože my sami, když člověk chce nějakým způsobem pro sebe teda si otevřít oči, snaží se něco dohledat někde na internetu, na YouTube, jo, kromě nějakých lidí z Kanady a někde, kde to mají víceméně legální nebo v Holandsku, tak nemáte nejmenší možnost si něco oprávněného dočíst, maximálně všude jenom Základní věci prostě. No. Většinou a hlavně jsou to základní věci, které tam napíše třeba vědec, ale pak je tam dalších 50% věcí, jakože z toho máte závratě a tohle, to mně se nikdy vůbec nestalo a to jsou zase za mě věci, které jsou prostě nesmysly, abych s LSD neměl závratě nebo tohle, to se mi tam tohle spíš, nestalo, co tam myslíš spíš ty? jde o to, že asi člověk jaký bude mít predispozice, protože Občas je to prostě jako když stoupá letadlo, no, když to ale to je taky člověk- To je prostě normální a člověk s tím do toho musí jít, protože Přesně důležitý tak. ten set a setting a musí vědět zhruba, co od toho čeká, co od toho chce, protože třeba osobně myslím si, že i tady brácha my máme rádi prostě, když jakoby pomalinku, když to přichází ten nával, nemáme rádi, když prostě, já nevím, třeba zrovna nějaký ten ebom, že to někdo stožere a uví, co to s ním udělá do půl hodiny, tak to vůbec nemá být, to je prostě špatně. vůbec ne, to je špatně. Tak a já jsem trochu odbočil, pak když jsem vrátil, teď nevím přesně kam, ale chtěl jsem podotknout, my jsme nastrádali nějaké vědomosti, znalosti, informace a tak dále, které vám chceme nějakým způsobem předat, tak máte taky trošku lepší nadhled na věc a každopádně určitě nic nepromujeme. Těm efektům, kdybyste potom si chtěli říct, ty, mě by zajímalo strašně, co teda uvidím, já jsem se dočet, když si dám tolik, tak to se mnou udělá tohle a nikdo mi přesně někde nenapsal a neřekl, co se mi stane vlastně doopravdy v té hlavě a co se tam teda stane, že jo, to si můžeme rozebrat na jiných podcastech, ale stejný příklad třeba, zeptám se kámoše, ty a co jsi teda viděl, nebo co jsi cítil? Jo, bylo to hustý, kámo, co ti budu říkat, vlnily se věci, barvy byly takový zajímavý a no a ještě podotknu také pár vět, ale mě to absolutně vůbec nic neřeklo, mě by zajímalo. Kdyby se zeptal mě, tak bych mu řekl, tak když jsi se podíval na vzor dřeva, tak ten vzor dřeva se krásně linul prostě pomalu do levé nebo pravé strany. Bylo to jako když teče potůček. Ze zhora se to mohlo zdát trošku jakoby 3D, že to je ve stínu. Nebo třeba tady brácha říkal ty zdi nebo něco, že se vám to nafukuje. A jak se to nafukuje? Jako dostane nebo ne, je to jako když byste do toho dali pumpičku a foukli, prostě se to propne. Jak těsto, co kyne, prostě se to nafukuje a vyfukuje. Jsou různý právě hodně takové ty vizuály, které lidi prostě nedokážou popsat, Tak. což je jakoby škoda, což jsme taky na to konto jsme udělali tohle, že si myslíme, že to ještě dokážeme popsat, jako třeba zrovna, když člověk v té vodě, tak to je takový prostě, A oni de to má facto trošku všichni toho. psychonauti, co už mají jako my nějaké zkušenosti, tak to zvládnou popsat, protože, nebo snaží se i mezi sebou, když se baví, tak sami potřebujeme ty slovíčka na to opravdivé vyrozumění v tom druhém světě. A
dost to pomáhá prostě k pochopení celistvosti. Proto máme potom u nějakých videí i levely té psychonautiky, protože přesně když pak budeme dělat tracy, drifting a já nevím co si kde si, tak abyste vůbec věděli, co říkáme, tak si třeba uděláme podcast přímo jenom na celý efekty, kde zase budeme rozvíjet přesně jeden efekt, co to dělá, jak to vypadá. Můžeme vám k tomu potom přiložit fotku, protože kdyby de facto slyšíte jenom hlasy, vy co posloucháte na Spotify nebo SoundCloud, tak musíte na YouTube, kde si pustíte aspoň malý ústřížky třeba. A tak, to by bylo teda k těm efektům. Takhle málo na to vyrozumění. Jinak těm efektům teda já musím říct, že efekty od psilocybinu a od LSD, teda mluvím sám za sebe, jo. Každý to může mít jinak. Doufám, že mě lidi potom v komentářích jednou dnes vědí, že prostě to tak není. Mluvím sám za sebe prostě. 100 lidí, 100 chutí, 100 očí, 100 vizí, jo. 100 názorů prostě, takže je to prostě po každý. Nechte to otevřeně, jo. Ale já sám za sebe třeba na psilocybinu jsem nikdy neviděl prostě jak kdyby ornamenty. Myslíš fraktály? Neloženě fraktále na LSD, prostě jsem viděl fraktále tohle a na psilocybinu je to spíš taký, že se mi tvarou věci. No, já jsem někde koukal, že jsou vynázornění, jako stejně jako třeba z DMT nebo LSD, fraktály, jak vypadají na houbách a tady ty vzory, ale musíš vyloženě fakt asi si dát buď penis envy, nebo nějaký úplně šílený laníže, anebo koňskou dávku, kde, no, anebo vyloženě se musíš dopracovat zase nějakým tím settingem do takové fáze pomocí třeba jako meditace a písniček, že to, když se dobře koukneš, uvidíš, ale jasný, no, jako když jsem měl naposledy vlastně laníže, jsem byl na víkend v Holandsku, tak jsme taky s kamarádem koupili laníže, taky zajímavý výlet, taky lehký, to jsem měl teda poprvé laníže, dost mě to teda jako uchvátilo. To jsme měli docela lehký výlet, ale tam ty lehký fraktály byly, ale ne fraktály, to nebyly fraktály, ale spíš taky ty malé věci. Taky fraktál není jako fraktál, no. Přesně. Jsou různý prostě, no. Ale dá se říct geometrie. Tak, něco takového. Třeba zrovna u té jedné písničky, já třeba osobně rád si pouštím třeba písničky, kde je třeba jenom fotka, protože na tom LSD ty fraktály a tohle to mě poprvé hrozně uchvátilo. Tak hlavně neživé věci a neživé obrázky se stávají živými, jo. No, takže nedoporučujeme teda fotografie lidí, které vás budou divně koukat, ale třeba taková fotka teďko z našeho nového ještě teleskopu ve vesmíru toho Jamesa Webba, jak je tam blázinec, si puste nějaké v parádním rozlišení a myslím si, že uvidíte hodně zajímavé věci ve vesmíru. Jinak zase musím říct, že naopak na LSD jako slyším dobře všechno, muzika je úžasná, ale na tom psilocybinu tam slyším jako úplně líp nebo hůř? Líp, ne? Líp, tam slyším. Mně přijde spíš, že to LSD spíš jak hodně rozpustí ty bariéry a stane se ti až moc věcí, tak pak se stává vícedimenzionální ten zvuk, dá se říct. Tak, to tady brácha zrovna řekl hezky, to ještě se trošku vrátím zpátky. Když prostě, tak to nikomu nemusí dělat dobře, taky z toho člověk může dostat betry, prostě si tu muziku slumte, protože občas vám přijde, že ta muzika jste vy, protože ono fakt jako slyšíte strašně dobře. Nebo váš obývák hraje pro celé město, že jo? Přesně tak, no. No, a to je na houbách teda taky, nebo tam vyloženě jako spíš u MDMA, kde hodně lidi říkají, že nemají mezidimenzionální jakoby slyšeny, jakože 7.1 dá se říct, ale že teda sedíš prostě doma v obýváku a slyšíš ten zvuk z repráku, ale je prostě mnohem kvalitnější. Tak, asi tak a hlavně ty vado, když nevím, prostě je to taky že to hrozně srandovní na těch houbách, to hraje pro celý prdel. Prostě na houbách jsem byl hrozně no, tak tam je ten kamarád, tam prostě no, jasný, tam spíš jako, když si zaholíte, že taky srandovní. Přesně, no, přesně. To je dobrý, no. Takže nějaký další rozdíl, který si můžeme rozebrat. Co takhle třeba chutě? Ty vado, já musím říct, že mě dost překvapilo, že když jsem měl poprvé LSD, tak jsem ty chutě měl, ale hrozně mě to jako šťoralo v té hlavě úplně prostě. Mám žrát tady to, ty vado, je to plný cukru, prostě špatnosti, jenom se radši nějaký to ovocíčko a takhle. Balo pak na psilocybinu, ty ve. Jako stejně, je na tom LSD, všechno ti chutná skvěle, ale zamyslíš se nad sebou, je to prostě taky na zamyšlení, že si člověk řekne, dám si radši něco dobrýho, nechceš prostě, aby ti bylo špatně nebo tady to. Ale na tom psilocybinu, ty vado, to jsem to tam plácal, ty vado, když jsem zvolal, sladký všechno, jako ty vado, takže chutě, jako nevím, no. Je to zase 100 lidí 100 chutí, no. Ale za mě jako na tom psilocybinu.
asi lepší, to ano, mám takovou zkušenost, no. A za mě, tak si říkal, no, vždycky jako na LSD, tak hlavně ovoce a zelenina, pak se nesmí chybět třeba zmrzlina, ale není to o tom, že se dáte zmrzlinu, ta zmrzlina vás fakt někam odnese, no. Jako to je pravda, no. Když jsem byl naposledy Lyžujete na zmrzlině. To se fakt jako ty vado rozteče spolu s váma, ty vado, to je fakt něco. No a když by si sil třeba zmrzlinu na siloce? Ale měl jsem nedávno na těch laněžích, jako to chuťovka nehorázná. Ale a nebylo to takový, že by tě to někam doslova minule totiž Ale jako to ty se vado, to nesledovalo popsat a jako ty vole, celkově prostě mi přijde, že i na tom prostě na tom LSD tě to fakt odnese jinam. Víš co, tam si prostě, když se fakt zamyslíš, úplně, no. dokáže se odpoutat. Já osobně třeba myslím si, že to člověk musí umět, že my to zrovna třeba umíme, že se dokážeme kdyby odpoutat od té tělesné schránky. Prostě na tom psilocybinu, když si sednu, zavřu oči, tak jo, něco tam vidím, ale není to taky, že by si se vloženě odpoutal. Spíš se fakt zaposloucháš do té muziky. A už takhle máš zkušenost a víš, že to dojel. No jasný, no, přesně tak. Jinak jako co musím říct, asi za nás za oba na žádných psychedelikách nesmí chybět prostě v pozadí hudba. Jo, bez hudby tak jako hudba udává směr, že jo, hlavně nějaký to tempičko. Puste si hudbu, co máte rádi, nejlíp nějakou prostě příjemnou. Tak, asi nejde říct, jestli si máte pustit rock nebo metal a nebo nějaký chill a to samozřejmě asi obecně řečeno bych řekl, že chill lepší, ale jestli pro někoho... V tom vašem smyslu prostě dá se určitě prostě v nějakém rocku nebo takhle. Tak, kdo co má rád prostě, no. Jestli vás baví rock, puste si rock. No. Ale nedoporučuji si pouštět Ghostmaina, jo. To už je prostě depresivní a myslím si, že vyloženě, když to působí takhle, tak se vám to i do toho proline. Jako to rozhodně, no. A hlavně na tom LSD. Jednou za kamarád mi vyprávěl příběh prostě, co se mi stalo. A můžu říct, že jenom jak mi to vyprávěl prostě. A to hrála ta temná hudba, že to byla horor a už prostě za rohem koukal ten metry. A to je přesně ono, o čem jsem mluvil. Mohl jsem z toho spanikařit, ale naštěstí byl tam ten můj kamarád, který říká, ale v klidu, jsme doma, všechno je v pohodě. Pustil tam Steven Foxe, já jsem se zaposlouchal do hudby a byla to taková vlna, že můžu říct, že to byl asi jeden z mých nejlepších výletů a nejintenzivnějších. No, zlo číhá na každém rohu, no. Mě poprvé, když překvapilo zlo, tak jsem z toho dostal malý infarkt. Až po integraci dlouhodobí do vlastně běžného života člověku došlo, že to je obrazně řečeno třeba jako když koukáte na horor. Špatný je to v té obrazovce. Vám vlastně žádný riziko nehrozí. Stejně tak vlastně většinou na těch psychedelikách si ubržíte vy sami svou hloupostí, než že by vám fyzicky ublížila ta látka, to ani v nejmenším. Právě hodně lidí, co to třeba nikdy nemělo, tak si myslí, co viděli ve filmech, jo, že to dají uvidí růžový slony nebo tak. No, šmoule a to v žádném případě. Vy neuvidíte nic, co neexistuje, vy třeba uvidíte věc, kterou znáte, ale bude zkreslená třeba, nebo takhle. Tak, máte pseudohalucinace, takže vy vidíte všechno normálně, jenom to vypadá trošku jinak, jo, ale nezjeví se vám před očima prostě figurka nějaká pohádková a to ne. Jako když tam bude plišák a vy ho uvidíte a bude velký, tak jako něco můžete jak kdyby zhmotnit, ale určitě to nebude zvedne a bude běhat potom, to je prostě hloupost. To jsou hlouposti, no. Samozřejmě různý entity při vyšších nebo velice silných, třeba u DMT, tak můžete potkat různé entity. To není vyvráceno, spíš naopak potvrzeno. Ale tam se pak bavíte absolutně o něčem jiném, než o nějakých vizuálních věcech. No dobře, tak chutě jsme trošku zakecali entitama, to nevadí. A všude přítomná, i když se o tom nikdo nebaví, každý volí, to tráva. Tráva jako LSD a psilocybin za mě teda. Asi bych řekl, že já nemám takovou zkušenost, ale myslím si, že to je umocňovač všeho, protože je to psychoaktivní látka. A psychedelika taky působí na psychiku, převážně, hlavně na psychiku, takže jestli si spustíte v těle něco psychoaktivního, do toho už máte něco umocněného, tak se vám to akorát prohloubí. Může to být asi dobrý, špatný, záleží na člověku, no. Rozhodně nedoporučujeme, jestli jste v životě nehulili a dali jste si nějaký psychedelikum a někdo by vám řekl, to zahusuj, to bude dobrý, tak Ježišky Kriste, to ne, nedovedete si představit, jaký to je, když se poprvé zahulíte nějaký skéro, pobléte se, přijde to špatným a nedej bože, abyste si to udělali takhle, jo, to ne. To ne, a celkově teďka navážu ještě na to, co tady kamarád řekl vlastně.
jestli jste nikdy neměli žádný psychedelikum, ale měli jste třeba brko, který vám prostě neudělalo dobře, To je druhá věc. tak asi jako vám ty psychedelika taky nemusí dělat dobře. Jde o to, jak vám to neudělalo dobře. Pokud jste se přehulili a poblili jste se, tak to mohl být prostě silný model a fakt vám to nesedlo. Ale že prostě jste se zahulili třeba v partě s kamarádama, ostatní jste smáli a vy jste seděli v koutě, klepali jste se a nebylo vám z toho dobře. Tak prostě máte asi, já nevím, nechci říct, že máte schizofrenii, ale asi vám to prostě Můžete mít nesedlo. nějaký předpoklady nebo... Přesně tak, asi vám to těžko nesedlo říct. a nemusí vám sednout ani tohleto, no. Těžko říct, no. Každopádně ještě nevím, jestli jsme říkali určitě, jestli člověk, co užívá nějaké antidepresiva, všechny ty věci, tak určitě taky vůbec nic takového nebrat. Vůbec. De facto neberte vůbec nic, nikde, nikdo. Jestli už berete nějaký antidepresiva nebo tohleto, tak už vůbec ne. Ještě Celkově trávě. asi trávě to je asi tak všechno, ale rozhodně bych řekl ještě za mě, To je nebo za mě takový- to by mělo být za všechny, určitě prostě na psychedelikách nepijte alkohol. Ne, pak se de facto cokoliv, do jakého stavu byste se uvedli a na to byste dali psychedelika, tak vám to jenom všechno umocní. Stejně Přesně tak, když tak. to uděláte obráceně, máte psychedelikum a začnete na tom dělat ty věci. Jo. Takže opravdu tady se člověk fakt musí nejdřív naučit chodit. Fakt musíte mít to dobré O kručkách. rozpoložení. A to se mluví jakoby o všem, jak tělesně, jak Životná fyzicky, tak rovina, psychicky. životní Ne, že rovina. budete prostě nemocný doma, nudit se prostě, hele, ty já mám teplotu, Nemám dám si co tady dělat, tripa. to ne. Vůbec neexistuje, Bude nemocnej ten nemocný trip. celý trip, neexistuje prostě. Přesně, když budete pít, tak bude otrávený ten typ alkoholem. Přesně tak, to se prostě nedělá. Tak. A de facto, když si na to zahulíte, tak ne, že by se stal ten trip zhulený, jo. Ale to spíš platí pro lidi, co nevolí, tak bych řekl, že ten trip se stane zhulený. Tak, ale lidi, furt psychedelikum prostě, když to tak řekneš. Tak, jakoby, tak, prostě dá ta se tráva říct, že má jo. psychoaktivní látky, takže to jestli je... jste nějakým způsobem dlouhodobý uživatel marihuany, tak svým způsobem vlastně máte, sami víte, co to s vámi dělá. A tady na tom to není nějak zvláštní, spíš to umocní ten výlet, než naopak, že by ho to nějakým způsobem otrávilo. Ale rozhodně to taky nevyčaruje žádné speciální vize. No, tak dále tady máme ještě nějaký mindset, spíše jakože ne set teda, ale obecně myšlení. Když byste si chtěli povídat na tom, dejme tomu do určité zase dávky. Když jsme se bavili o klasické, kde nebude rozpatek a tak, i když to může dojít na malé, pokud se dobře nastavíte. Každopádně předpoklad je ten, že tohle se nestane. Tak pod myšlení teda, já si myslím, že třeba na tom tripu, nebo na LSD, se můžete bavit a myslet do určité míry. Až do té míry, než nastane fakt jako nějaký maximální pík. Ta nejvyšší úroveň, kdy spíše už jako zvládnete tak jako už nic nepotřebujete, spíše vám stačí to, že sedíte, koukáte kolem sebe a už jako se i v hlavě trošku motáte a přichází takové to záhadno. Pokud je člověk sám, tak do toho může spadnout, si myslím, jako také v hlavě. Pokud je s někým a on zrovna také přemýšlí a ten druhý na ně řekne, že blbě čumíš, tak vás najednou z toho úplně vyhodí a vy vlastně zapomenete, na co jste mysleli. A taky opět najednou, kdybyste se dobře podívali, jak jste mohli vidět třeba fraktály, mechaniku, geometrii a tak, ale a taky ne. No. Což je třeba mimochodem zajímavá věc, ale na druhou stranu zase, když to uvidíte, jsou prostě 100 lidí 100 chutí. Je nikdo, kdo prostě z toho může být vystrašený. Je to Tak. prostě, jo, vidíte to, je to tam, ale zase to zmizí. Když se na to podíváte druhý den, tak to tam nebude, prosím vás. Ale naopak, já teď zase mluvím sám za sebe, mě to hrozně uchvátilo prostě. Přesně tak, Fakt se mi to prostě líbilo, že v obyčejném obrázku, který má jednu barvu, vidím prostě tu mechaniku, jak kdyby prostě. Já si spíš myslím, že tady funguje hodně princip překvapení, jo? A buď to člověka uchvátí, nebo to člověka vyděsí. Tak, přesně. Jo. A stejně tak, jako to vyděsilo mě a až postupem času jsem si uvědomil, že to vlastně, že mi to neubližuje, že mi to nic nedělá, že to tam jenom je a projevuje se to. A de facto pak se mi to zjevilo, ono. Jo, už bychom pokračovali trošku jinam, ale neznamená to pro vás nic špatného, je to jako ten horor, co je v televizi, takže vy, když si to srovnáte v hlavě, uvědomíte si, tak to pak najednou můžete klidně začít obdivovat na místo zděšení. Přesně tak, jako to třeba obdivuju já. A jakože fraktály třeba fakt obdivuju. Jo, to je to hustá věc, no. Nehledě na to, že pak chceme rozvíjet tu geometrii a mechaniku fraktály, včetně vlastně toho, že ať chtějí lidé nebo ne, tak je to součástí každého života. Ať už berete psychedelika nebo neberete, prostě jste součástí tohoto vesmíru. A fraktály vlastně jsou vibrace projevené frekvencí
a všechno je vibrace, všechno je frekvence. My jsme jenom dostali nějaký speciální princip nebo důvod, že jsme uvízli v čase v třídimenzionálním prostoru v opičím těle. A jsme trošku víc inteligentní. No, ale co by se jinak ty řekl, jakože ohledně myšlení na těch houbách, taky tam se zvládneš celou dobu bavit, mluvit, všechno, nebo tam přijde někdy taky ten maximální nějaký... Ale ono celkově na tom psychedeliku mně to přijde taky třeba na těch houbách. Když jsem to měl poprvé, tak to bylo dost sedativní, ale to jsem si to fakt užíval, že jsem ležel a jakoby jsem fakt jenom čuměl prostě, nechal jsem se omývat prostě těma krásnýma jakoby téma, že jo. Ale když jsem to měl vlastně v tom Holandsku, tak ty laníže jsou třeba takový, že tam to máš hodně i, že jsou různý druhy, že jo. Takže to se mi třeba líbí na na houbách, že tam si vlastně člověk může vybrat. Jestli chce slabší, modelu, no, že nebo jako, jestli chce prostě, že jsou fakt taky. různý ty modely, to je fakt zajímavý. A když jsem vlastně měl doma po druhý, co jsem to měl, droidy a alieny, vlastně alieny dejme tomu, protože ty droidy, to jsem měl pár, tak ty vado, tam to bylo docela na mozeky a to bylo taky, že to bylo prostě fázema, víš, jako máš na LSD různé fáze, tak tady to byly fáze, že ze začátku prostě pak už mi jako morfovali věci, to mi morfovali docela hustě, jakože třeba fakt fláška rostla prostě. Tam je víc spíš, že na tom psilocybinu v těch vizuálech to spíš jako, že fakt morfuje, a než přesně, že máte pseudo a přesně. jako máte taky pseudo, ale fakt, že Pak jsem začal dost přemýšlet třeba to, jako co teď chci a takhle, ale to si myslím, že na tom LSD je to víc. Že člověk si fakt jakoby, i u různých písniček a takhle člověkovi proběhne ale takových věcí, no tak jasně to může je všechno těžko dělat. popsat v tom. Ale když to řeknu blbě, furt prostě je to LSD, kyselina lezergová, takže co dělá kyselina, prostě rozpouští, takže jako je to Přesně tak. tak, rozpustí všechno, celou bariéru a ve vašem mozku začnou komunikovat části, které spolu z žádných okolností běžně nekomunikují, a proto slangově, co znáte možná někde z filmu, tak se říká, že slyšíte barvy, vidíte zvuky, ale ono to opravdu tak je, že když se vám spojí smyslový vnímání, tak je to tak, proto lyžujete na zmrzlině, když jíte. Přesně tak, no. A to je další věc, někdo ho to může vystrašit, někdo z toho může mít prostě srandu. Tak, blížíme se pomalu ke konci, tak než si řekneme něco o našem countdownu ještě, nějakém rozdílovém, tak to máme ještě předposlední bodíček a to jsou pocity odpojení. Dejme tomu, by nás potom taky nějaký téma zahrnoval rozpad ega, protože spousta lidí si myslí, že rozpad ega se tady asi rozsypete jako z kostičky z lega. A de facto už budete, může se stát, že budete mít mimotělní zážitek, to je pak o něčem úplně jiném. A nebo budete stále v těle, můžete zažít rozpad ega tak jako tak. Ale tam spíš bych řekl, že nastává takový moment trošku demence a negramotnosti. A ono se vám nemusí rozpadnout někdy úplně, ale určitě se vám vždy z nějaké části náhle dá rozpustí a nějakým způsobem naruší. Ať chcete nebo ne. Čím více dávky, tím větší rozpustnost. A teď se budeme bavit ale o jenom tom takovém napuštění se, lehkém rozcucání, protože úplné odpojení, tak to už jsou jiné témata. Takže dejme tomu také poloviční odpojení, kdy člověk jen tak na chvíli vycestuje a tak. Tak co bys k tomu řekl třeba jako? Ale jako za mě rozhodně prostě nevím, no. Psilocybin jsem měl docela doskrát, myslím, že jsem měl to tak vyrovnaně. A nikdy se mi prostě nepovedlo se odpojit na psilocybinu, tak jako na LSD. A myslím si, že jsem v hodně skupinách jako na Facebooku a takhle píšu si různě s lidma, protože mě to fakt zajímá. No, hodně lidí říkalo snad, A ne, že? hodně lidí jako mi řeklo, že si dali koňskou dávku a nikdy nezažili prostě takový odpojení jako já prostě na LSD. Takže si myslím, že na tom taky něco bude. No. Tam bude skrz To, že prostě na tom LSD, my tomu říkáme tady s kamarádem, že tam jsou prostě oni, že to je takový, že tam vás furt nikdo vede, jakoby. A vy se tomu musíte, předci, jsou to prostě předci. A musíte jakoby prostě jít tak trošku s nima, že jo. Nebrat to na lehkou váhu. No tak, já vždycky říkám, pokud to člověk bere na lehkou váhu, dá si to jako cigaretu po obědě nebo špekel jen tak z nudy, tak se stanete součástí cizího plánu. A nikdy nevíte, jestli to dopadne dobře nebo špatně. Fakt to s váma může vytřít podlahu, jako. Jo. A určitě doporučujeme vždycky fakt vědět, proč tam jdou nějaké odpovědi na otázky, nebo chcete vyřešit nějaký životní problém a
nechcete do sebe soukat různý jako několik let prášky a tak, jo. Jsou různě všude studie o tom, jak tady člověk 10 let žral prášky, pak mu to vymilo mozek, pak jednou šel na nějakou kliniku, kde pod dozorem specialistů měl nějaký psychologický zážitek, který vyplavil jeho nějaký životní trauma, on se s tím popral během toho zážitku. Samozřejmě nepoužili tripkillery, i když o ně třeba mohli prosit, tak pod vedením týmu specialistů vyřešil životní problém během jedné noci a od té doby funguje. Kdežto normální klinika a farmaceutika toho nebyly schopní po dobu 10 let. Jako, můžete se klidně podívat, jsou i zajímavý jakoby seriály, třeba na Netflixu doporučuji, jak se mění vědomí. Tam spousta věců řeklo, že prostě na jedné dávce LSD zjistili mnohem víc než prostě 10 let na vědě, jako, což To jo, no. se nad tím taky člověk musí zamyslet. Určitě no, to si dobře nakous, tak jestli to tak určitě, jak jsi říkal, doporučuješ, jak se mění vědomí. Jak se mění vědomí? Super minisérie, asi 6 dílů tam je. A potom ještě tam, nevím, jestli to tam stále je, když tam už někde stáhnout, tam je z toho Halušky. Prezentoval to taky Netflix. Tak je hodně zajímavý. Je se hodně strašně moc známých osobností. Dobrodružství z psychedeliky. Jo, Halušky, dobrodružství z psychedeliky. Bylo tam hodně známých osobností, Ace Proti, princezna Leia ze Star Wars a mnoho dalších. Takže určitě doporučujeme. Určitě najdete známé a jsou to naprosto obyčejní lidi, kteří i díky tomu možná dospěli k lepším závěrům. Je to tak, je tam o tom prostě mluví. Je to fakt zajímavý, určitě se na to podívejte, mluví tam i o těch betripech, že se to vlastně nemusí vůbec stát, když to prostě Přesně máte. tak, taky vám to udělal lepší jako tou svou. Jako rozhodně doporučujeme se tady na to podívat, jako to určitě. Je to taky dobrý informační centrum, protože toho moc nikde není a tohle je taky skvělá věc. Přesně tak, no a proto my tvoříme tenhle ten content. Berte jsme vlastně na začátku, určitě časem, i jak se bude rozrůstat komunita, jak nějaký lidé, kteří si budou vážit toho, co děláme, tak nám taky přispějí, tak budeme mít i na lepší, kvalitnější zvuk pro vás a tak dále, nějakým způsobem to půjde ruku v ruce, takže doufáme, že i vy to nějakým způsobem oceníte. A ještě když jsme takhle odbočili od pocitu odpojení se, tak teda říká, že na tom psilocybinu to spíš nejde. Asi kdyby si pozřel nějakou koňskou dávku, tak asi to. Jako asi to lidi třeba jako no. Terana, tak no pokud pak asi ji nebudou, kdyby se dal třeba Penis Envy nebo něco. No jasný, no, ono možná, kdyby si z toho fakt dal víc, jako řeknu na rovinu, že prostě jednu nevýhodu za mě teda oproti LSD je to, že houby přece jenom, ať jsou to normální houby nebo prostě magické houby, tak furt je to prostě na žaludek. Takže já když jsem měl poprvé houby, tak jsem chvílema byl prostě cítil člověk, že je přeotrávený. To se mi na LSD nikdy nestalo, tam byla naopak fakt, když si dám LSD, tak ty víš sám prostě se vždycky úplně krásně nadechnul, je to prostě je ten jiný poměr, no. Hrozně euforický a ten psilocybin je taky, že když to jakoby přichází, tak je to fakt, když stoupá letadlo, když to člověk sní. Proto jakoby třeba doporučuju ten čaj, není vůbec špatný houbový. A naopak z lanížů jsem to třeba neměl, že bych měl ten, ale ty laníže, když to má jenom tu, tak to není houbovina, prostě neroste to nahoru, roste to do země, když to řeknu blbě, je to prostě trošku jiný. Takže z těch lanížů jsem to prostě tak neměl. Já to taky nastavím, že to bude v pohodě, taky kyselý oříšky, no, ale přesně tak, no. Úplně v pohodě na žaludek, no, v pohodě. A já houby nevím, úplně to nesnáším, fakt to nenávidím. To já naopak zase mám rád houby. No taky smažený ten žampion, nebo teda grillovaný žampion třeba se sýrem nebo něco, tak neodmítnu, ale jinak jako houby nevím, nikdy jsem ne, takže já jsem se k tomu hodně bránil, ale daný, že jsou v pohodě. No a poslední teda, když už jsme taky na konci našeho podcastu, jsem si teď zakryl mikrofon, tak snad doufám, že jsem moc nepřerušil zvuk, tyjo. Calm down. Jaký by si řekl, že je rozdíl teda calm down na psilocybin? No, zajímavá věc. Ale nebo dost rychlejší bych řekl teda. No, jako za mě je to takový, že na tom LSD prostě fakt, jak si člověk musí udělat ten set a setting, tak musí i vědět, co bude druhý den dělat. Rozhodně to není tak, že si to dáte že si ve 4 odpoledne dáte prostě papírek na jazyk a druhý den ráno budete řídit. To jako taky nedoporučuji. To ne, to bych řekl klidně odpoledne, když člověk dá od rána fakt nějaký režim a nakopne se. Fakt to musí být, prostě fakt na tohle to musí mít člověk klid. Já třeba osobně na tom LSD, to je prostě tak, že vždycky potom má spát a spím, krásně se vyspím, krásně, bez jakýhokoliv, já nevím, že by bylo špatně, nebo tohle, nikdy jsem to prostě nezažil. Já jsem si
Pravda, že ty do toho skáču. pohodě, povídej. A já jsem si vždycky, abych nezapomněl tu šunku, říkal, že spoustu výletů vlastně končilo tím, že člověk furt nějakým způsobem tam byl, furt měl vizuál, Přesně tak. šel spát, usnul vlastně v jiném světě a probudil se zpátky do tohohle světa. A na těch lanížích se mi stalo, že vlastně, jelikož je to mnohem rychlejší ten countdown, tak než jsem šel spát, tak jsem byl úplně v pohodě, ještě jsem si třeba zahrál něco. Přesně tak, to jsem přesně chtěl říct, no. A jenom teda ta vsuvka, já jsem si vždycky říkal, a jaký to vlastně na tom LSD, jako dojde to vůbec do té fáze, jako na těch lanížích, že jste zase normální, jako když si zahulíte a za 4 hodiny už jste úplně normální, že? No tak jsem to zažil 2krát, teďko posledně někdy a můžu říct, že je to úplně stejné jako na těch lanížích, akorát to trvá fakt dlouho a je to takový jako, jak když na TikToku mají vždycky ty obrázky, nebo nějaký obraz nakreslený tuškou a pastelkama a rozhodou na ně takový olej a ten olej rozetřou a najednou se vybarví. Tak takhle, jak kdyby se pomalu vytřel prostě ten druhý svět a vybarvila se vám zpátky ta vaše normální realita. Nebylo to úplně takový normální jako countdown. No ale pak jak kdyby praskla bublina a najednou jste si řekli, ty vole, je to pryč? To je jasný, no. To zase na trvalo to fakt přijde, dlouho. že když záleží fakt na té dávce, no. Ale když si dá člověk normální dávku, což za mě prostě normální dávka, já to třeba beru z sušených hub, protože nikdy jsem nejedl prostě jakoby čerstvý nebo takhle, za mě to vždycky Tak ty laníže jsou čerství, víš, protože sušený, jakoby to odhadnete, prostě v čerstvých to neodhadnete. Nožička může mít tolik, klobouček může mít tolik, takže je prostě lepší to mít fakt sušený. Myslím si, že 5 gramů lehký výlet a z toho za mě, prostě nevím, jakou člověk má toleranci, ale prostě 3 hodinky, když si to dáte odpoledne prostě někde tamhle s klukama uvolně ve 3, tak si myslím, že v 6, v 7 hodin už budete zcela jako normální, no. A jako když si LSD dám ve 3 hodiny, tak určitě nedávejte nic takového pod mě v lese. No, to jako určitě, to nedoporučuju, jako ono je to dobrý, když... To i když budete no, jako mít plán, tak... To nedělejte, no, je fakt dobrý být doma. Nebo je dobrý třeba, když to děláte na chatě, jste u vohníčů, pak se zalezete do chatky, nebo něco. Že fakt se má člověk kdyby kam schovat. Nechceme vás strašit, není před čím, ale jde o ty pocity prostě, co člověk může zmírit sám sebe. Vemte si, když budete úplně střízliví sami v noci ve tmě v lese, tak vám z toho taky nebude úplně dobře. Jako na rovinu, já bych se posral. No, takže tak. Kdo se bojí, nesmí do lesa, natož do druhého světa. Přesně tak, no. A ještě do lesa v druhém světě, tak to už vůbec. To už jako, A za tmy. to nemáte zapotřebí, to ani neskoušejte, hlavně jsou některý lidi, co mi říkali, musíme zkusit tohle, musíme zkusit tohle. Ne. Ale na co, prostě nechcete fakt, nechcete, aby to samo a to zase to opět. A hlavně teďka načnu zase věc, kterou můžeme rozebrat třeba někde v jiném podcastu, ale je to právě to, co se pak píše, že lidi skáčou z okna tyhle ty blbosti. To rozeberám, no, příště. Furt to může prostě člověk a jeho samotná hloupost. No, Když byste zamkli prostě dveře od baráku, všechny okna a dveře na petlici, tak věřte, že nikdo z okna nevyskočí. A máte to srovnaný v hlavě, hlavně jste normální, tak prostě Akorát byste skákali z okna, sakra, to vůbec. Maximálně byste zažili něco, na co nikdo To je, ale když to řeknu blbě, je to úplně to samé, jako kdyby vám někdo řekl prostě, ale ty se jednou zhulíš a skočíš z balkónu. Totální blbost prostě. Kravina. No dobrá, takže countdown. Čeho pomalu jistě s námi. Takže my vám moc děkujeme za to, že jste strávili čas tady u nás. Prémiový obsah žádný není z tohohle. Budeme to jako uvítací nějaký takový podcastek, kdy se aspoň my dozvíme, že jste nás dobře slyšeli a bla. Jsme na to zvědaví. Rozhodně budeme rádi za nějaký feedback, jestli máme dobrý zvuk nebo takové. Určitě. Samozřejmě berte v potaz, že taky jsme nechtěli hned, hej, koupíme věci za 10 000 a pak se to nikomu, nebo nebudete mít nějakou hodnotu. Vážíme si toho a budeme se těšit v dalším podcastu. Takže pokud se těšíte na další podcast a na další věci, určitě nezapomeňte dát odběr, hodit tam lajčisko nebo dislike, za všechno budeme rádi, furt je to aktivita jako aktivita. My se s vámi krásně loučíme, magický podcast a můžete se těšit na naše další věci. Mějte se hezky.